jméno je Kuba. Tohle už je 11. díl mýho pořadu o tryskách na YouTube. Dneska tady mám modely New Balance ML574 FPG. Velikost 44,5. A v těch botách něco řeknu teda. Takže boty se mi hodně zalíbily na první pohled, protože boty jsou ze semiše a klasické síťoviny. Mám rád, když je na botách síťovina. Pro mě to je něco jako brusinky se svíčkovou, prostě nesmějí chybět. Dále se mi líbí, že podrážka je gumová. A boty jsou kombinovaný s městskou obuví a zároveň se sportovní obuví. To je na nich právě jako super. Pak se mi hodně zalíbily takhle tkaničky na první pohled, protože se zdají obyčejný, ale nejsou tak úplně obyčejný. Dobře se utahujou. Mám na botách hodně rád. Pak se mi líbí, že boty nejsou černobílý, ale spíše takový černokrémový. Hodně se mi líbí nášivka na jazyku. Ta se mi tam líbí hlavně proto, že tam je správně ušitá. Jak jste si mohli všimnout, balanc v botech vysoce perfektní, nemusel jsem ani používat ruce, krom toho, že jednou rukou jsem se zvládnul ještě slušně nalejvat. Chůze jakž tak příjemná. Dále se mi líbí jak se v nich vlastně chodí celkově. To je hodně důležitý. Boty jsou takový hodně měkký. Tohle mě je sympatický, to už víte. A já bych boty nějak následně zhodnotil. Takže boty hodnotím číslem 5, pro mě jako zlatý průměr. A to z toho důvodu, že dneska nemám úplně svůj den a nevykročil jsem vůbec pravou nohou, spíš naopak. Takže. No a já se těším teda na další díl, doufám, že tam budeme mít nějaký pěkný kousky. My už psali kuci, že pro mě mají něco fakt novýho. Bude to ústý určitě. Tak se mějte hezky a ahoj.